Ahoj, já jsem Naty a tohle je druhá část toho návodu, jak udělat monsterce jako rovný vlasy. Kdo neviděl první část, ať se může kouknout. A já už mám tady hotovou tu vodu, takže já si ji můžu vzít a nalít. Takže nalijte tam trošku té vařící vody, nějak takhle. Teď vemte tu monsterku svoji a hlavně se tam nesmí namočit, teda hlavu může, ale špatný by bylo, kdyby si tam namočili oblečení. Takže takhle ze zhora. Tak. Dejte si to sobě hodně blízko ten ručník. Takhle. A prostě ty vlasy dejte do té vody teplý. Tak to už stačí. A teď ty vlasy dejte na ručník. No vám teďka možná přijde, že je trošku zlatá, když ten obličej má zlatý. A nemá. Tak tu vodu už si můžete dát pryč. A teď musíte trošku vysušit ty vlasy a pak je učešete. Já vám pak ukážu, jak to bude vypadat. Tak, už to mám hotový a je to takhle teda. Ale nedoporučuji dávat do žehličky teda ty vlasy té monsterce. Já jsem to jednou zkoušela, Claudine, a teďka je má trošku pár vlasů, si jí to prostě úplně vytrhlo a teďka nám ta žehlička vůbec nefunguje, takže to nedoporučuji. Ale jako u nějakých monsterek to jde a u té Claudine to nešlo. Takže už to radši nebudu zkoušet a tohleto mi teda jde. A teďka sice to vypadá, že má pořád kudrnatý, ale když je pak pořádně učešete a uschnou ty vlasy, tak je to dobrý. A když to děláte třeba operetě, která má jako kudrnatý vlasy, který někdo, kdo má hodně kudrnatý vlas, nějaká monsterka, tak to musíte dělat nějak na 2krát. Takže tak a to je asi všechno a ahoj.